Vždy na podzim a na jaře mohou maminky z Tvrdonic a z okolí očekávat pravidelnou dětskou burzu. Ta má více než desetiletou tradici a dokonce se těší takové oblibě, že se v průběhu let stěhuje do stále větších prostor. Před 15 lety jsme založili mateřské centrum Slunečko, letos bude to přesně teda 15 let a rok poté jsme začali s burzama. To vlastně nejdřív vypadalo tak, že jsme si mezi maminkama vyměňovali oblečení a tak, a pak jsme si řekli, že zkusíme udělat toto. Ještě to nikde v okolí nebylo. První roky to bylo přímo na mateřské školce v jedné třídě. Potom jsme se přesunuli na starou školu, no a pak už to bylo malé, takže jsme si začali pronajímat tady ten dělnický dům. Dělnický dům ve Tvrdonicích mnohdy stěží stačí na množství zboží, a tak pořadatelky zavedly pravidlo, že každý prodávající může přispět maximálně 50 kusy. O obrovské popularitě burzy svědčila také fronta, která se vytvořila ještě před samotným otevřením. Chodíte sem pravidelně? Teďka jsem tady letos podruhé, byli jsme na jarní burze. A co na to říkáte? Jak byste to zhodnotila, tady tu burzu? Určitě výborně. Jde tady koupit jako super kousky ve skvělém stavu a určitě se to vyplatí za ty peníze. Jsem překvapená, kolik tady lidí teda a kolik tady věcí, takže jsem zvědavá, jak si tady vůbec něco nakoupím a vystavím tu frontu velkou, no. Jsem tady už myslím, že po třetí, ano. A co je ten důvod, proč se vracíte? Jak by se zhodnotila tu akci? Rychlý nákup něčeho, co akutně teď potřebují pro dceru nebo teď momentálně i pro syna. Nemusím objednávat, sedět u internetu, nějaké věci na písek, na lítačku doma, do školky. A jaké zboží tady můžeme najít? No, je tady z oblečení všechno od prostě miminkovských overálků, bodíček, přes kabátky, prostě od miminek až po teenagery oblečení a potom veškeré potřeby, kočárky, koloběžky, kola, podle zase tematicky, lyže, brusle. A vždycky tady vždycky strašně moc hraček. Úspěch pořadatelek z mateřského centra Slunečko dokonce inspiroval maminky z okolních vesnic k založení podobných projektů. Máme teda ohlasy, že tady je to takové jakože nejlepší prej. Takže myslíte, že jste inspirovali ty ostatní vesnice? Myslíme, že jo, že kolikrát se nám mají třeba volali ty maminky z těch vesnic, jak to děláme, jak mají postupovat nebo jak to organizovat. Akce podobného typu, které šetří nejen peněženku, ale také životní prostředí, nabývají v posledních letech na oblíbenosti. A tak se dá říct, že tvrdonické maminky předběhly svou dobu. Nezbývá tedy, než jim popřát mnoho sil do dalšího ročníku.